Poslední březnový den, tedy 31. se v Příbrami, ale i okolních obcích a městech konaly velikonoční jarmarky. Počasí sice připomínalo začínající zimu, ale lidé se nedali deštěm ani větrem odradit. Velikonoční jarmark v Rožmitále pod Třemšínem začal v 10 hodin dopoledne a už v tento čas se do podbrdského památníku, kde se akce konala, trousilo mnoho lidí. Organizátoři uspořádali jarmark na nádvoří, ale většina stánků byla umístěna uvnitř památníku. Samozřejmě, že na jarmarku nechybělo pečivo, jarní květiny, věnce a dekorativní doplňky. Pomlásky, vyšívané dečky a ubrusy, ale i dobré jídlo. Podle organizátorů se jarmark v Rožmitále koná každým rokem a je vždy hojně navštěvován.